Vítám vás u nového videa. Dneska se podíváme na top 3 vlastně produkty, které já používám z AliExpressu nebo které jsem si tam kdy objednal a mám s nimi nějakou zkušenost. Jedná se o produkty, které vás rozhodně překvapí svojí kvalitou a ještě více vás překvapí vlastně svojí cenovkou. No a jdeme rovnou na první produkt, tím je tento naviják, není to tedy žádná značka, žádný brand, takže to jednoduše můžeme nazvat levný naviják z AliExpressu. No a tenhle model, který já tedy konkrétně vlastním a používám, je model 4000 s převodovým poměrem 5:1, váhou 289 gramů a co se týče kapacity cívky, tak 0,28 se tam vejde 200 metrů. Je to samozřejmě celokov, alespoň to výrobce uvádí, přijde vám každopádně bez obalu, což je zcela běžné u produktů z AliExpressu, no ale tenhle naviják za cenovku 340 Kč, slyšíte správně, teď je nějaká dokonce akce, protože já jsem ho dříve kupoval za 400 Kč, ale i za těch 400 Kč je to pořád neskutečný dělo a neskutečná cena. Trošku u tohoto navijáku mě vadí malá kapacita té cívky, ta si myslím, že by mohla být větší. No a ještě tu je jedna taková nevýhoda, kterou já jsem za tu dobu, co používám, zjistil, jelikož ho používám vlastně od této sezóny, tak označil bych to jako naviják, prostě jednosezónní naviják, jednosezónní záležitost, ale záleží samozřejmě, jak moc často ho budete využívat. Já třeba můžu říct, že už mám téměř plnou povolenku vycházek, už opravdu mi zbývá asi jedna poslední stránka, takže si dokážete představit, že i tenhle naviják jsem využil opravdu na maximum letos. A jedna třetina všech mých vycházek byla dost pravděpodobně i s tímhle navijákem. Každopádně po té jedné sezóně si myslím, že ten naviják zkrátka odejde, možná vydrží ještě jeden rok, uvidíme. Já jsem si ho popravdě kupoval jako takový univerzální naviják na otestování, nic jsem od něho příliš neočekával. Já vlastně se ani nějaké těžší přívlači nevěnuju. Většinu vycházek v uplynulých letech jsem měl vždycky na ultralight, takže nějaké větší navijáky já vlastně vůbec nepoužívám. Měl jsem doma naviják Delphin Chili 4000 a s tím jsem vlastně si sem tam občas párkrát do roka zašel na nějaký větší dravce, vyzkoušet prostě něco jiného. No a tenhle naviják od Delfinu, který stojí okolo 600 korun, velikost tedy 4000, převodový poměr 49:1 a váha 300 gramů, tak má sice vlastně jedinou asi výhodu, a to je větší kapacita cívky, tam se vejde 0,22 420 metrů. Co se týče vlastně samotného toho fungování tohoto navijáku od Delfinu, tak za prvý je příliš hlasitý, nelíbí se mi vlastně ani ten design a také má daleko, daleko horší citlivost brzdy v porovnání s tímto navijákem z AliExpressu. U tohoto navijáku z AliExpressu se mi líbí ten fialový design, navíc co se týče citlivosti brzdy, tak v porovnání s tím Delfinem to je opravdu něco úplně jiného, je to prostě o třídu ještě výš. A ten chod navijáku byl alespoň ještě donedávna poměrně tichý, teď říkám, občas tam něco začne chrčet, ale to je asi tím, že prostě je to jednosezónní, maximálně dvousezónní naviják a opravdu jsem ho používal hodně letošní sezónu. Jdeme dál, jako druhou věc tu máme tyto vlastně kaprové návazce. Já kaprař nejsem, kaprařině se nijak nevěnuji, ale jsem tam párkrát do roka, mám chuť si na nějakého kapra zkrátka zajít. Návazce, nějaké jsem vlastně kdysi asi vázat zkoušel, ale přijde mi to hrozně pracné. Nechce se mi upřímně trávit čas prostě vázáním návazců. Samozřejmě další možnost je tedy si ty návazce už koupit rovnou hotové. Tady ty návazce vám přijdou v balení 8 kusů za 50 korun, tedy přijdou, už nepřijdou, protože prodejce, kterého jsem je koupil já, tak už je neprodává, ale věřím, že na AliExpressu najdete plno dalších variant. Každopádně tam, kde jsem to kupoval, byly k dispozici různé velikosti háčku, ty návazce byly standardně okolo 20 cm. No a co se mi na těchto návazcích líbí, tak jsou samozřejmě i ty gumové ochrany těch jednotlivých uzlů. Co se týče mých zkušeností s těmito návazci, tak já si je musím jenom vynachválit. Když jsem kdysi si koupil nějaké kaprové háčky, tak tady z českých e-shopů,
tak mi normálně ty kapři z toho i padaly. Bylo to vyloženě vada toho tvaru, toho háčku, takže tady toho se úplně vám nemusíte, protože mě zatím z toho snad žádný kapr vyloženě jako nespad. Takže háčky jsou úplně v pohodě, navíc jsou i dost ostré. Co se týče pevnosti té šňůry, tak zatím se mi nikdy nestalo, že by se třeba nějakým způsobem po čase rozdrolila, nebo že bych ji přetrhl. Zkrátka další věc, kterou já vám můžu jedině doporučit. No a poslední věc, kterou si tu dnes představíme, tak tu jsem objevil až letos. Myslím si, že pokud mě sledujete na Instagramu, tak už možná jste si všimli, že velmi, velmi často teď v posledních týdnech chodím vlastně chytat na hladinovku. Konkrétně na tento, doufám, že to teď přečtu správně, Whooper Plopper. Co si myslím, že je hlavní předností tohle plopru, tak je poměr cena výkon, protože jeden kus stojí 50 korun. A když to porovnám vlastně s originály, které se u nás porovnávají, které stojí 400 korun za jeden kus, nebo okolo 400 korun, tak to je prostě něco neskutečného. Vy si vlastně můžete koupit za cenu jednoho toho originálu 8 tady těch kopií z AliExpressu. A musím říct opravdu povedených kopií, protože ten chod toho plopru je úplně fantastický. Občas se vám stane, že ta větší část toho tělíčka se trošku třeba během chodu přetočí, ale většinou mi funguje tak, jak zkrátka má. No a ten ocásek, ten rotující vlastně ocásek, ta lopatička, tak to je opravdu fantazie, jaký to vydává zvuk. Láká to dravce úplně neskutečným způsobem. Já jsem právě na větší vlastně takhle vláčku nikdy moc nechodil. Říkám, věnoval jsem se většinou hlavně tomu ultralightu, ale tady ty nástrahy to teďka všechno, dá se říct, změnily, protože v poslední době opravdu chodím i tady na ty větší ryby a je to i ten důvod, proč vlastně používám tolik i ten naviják, co jsme si ukázali předtím, proč je vlastně tolik opotřebený, protože opravdu tenhle naviják v kombinaci s těmihle plopry, to je prostě fantazie. Každopádně tady to by měla být velikost okolo 10 cm a 13,5 gramů. Vyrábí se tuším, že větší velikosti, tady to je vlastně nejmenší velikost, jakou na AliExpressu seženete. A co ještě musím velice kladně hodnotit, je ostrost těchto háčků. To jsou tak ostré háčky, že já každou výpravu, co snad jdu, tak prostě mě teče z prstů někde krev. Jo. Po každý se o to nějakým způsobem píchnu, samozřejmě je to trošku mordor, to pak dostávat tyhle trojháky z podběráku, ale to už je zkrátka úděl jakýkoliv nástrahy s trojháčkama. Ale ta ostrost opravdu velice, velice dobrá. Co se týče pevnosti těch háčků, tak to můžu taky ohodnotit. Nedávno jsem na to vytáhl 68 bolena a trošku se přiznám, že ten jeden háček je teďka trošičku ohlý, takže už ho nepoužívám. Každopádně trojháček se dá vždycky vyměnit, ta nástraha funguje opravdu pořád. A vlastně, když to tak zhrnu, tak já tenhle plopr vlastně používám neustále jenom jeden kus. Zatím se mi ho podařilo neutrhnout a už jsem s ním byl na několika desítkách výprav a stále funguje, stále jezdí tak, jak má, stále po něm skáčou ryby. No a vlastně co na něj nejvíc chytám, tak jsou štiky. Možná si pamatujete video, kde jsem vlastně říkal, že tuším, že za nějakých 14 let rybaření jsem nechytil ani jednu štiku a právě v tom videu se konečně první štika podařila, to bylo nějaký 3-4 roky zpátky. Od té doby jsem za ty třeba 3-4 sezóny chytil dohromady, si myslím si, že tak 5 štik během těch 3-4 sezón. No a letos už mám asi 11-12 štik, a je to prostě fantazie. Samozřejmě skáčou na to taky tloušti největšího, zatím na to mám tlouště 50 a taky se mi už podařil právě bolen. Občas potom skočí i nějaký okoun. Každopádně tuhle nástrahu si nemůžu vynachválit, opravdu hladinovky, prostě super, neskutečný adrenalin, do toho ještě nevyzkoušel, tak to určitě stojí za to. A můžete začít třeba tady s tím AliExpressovým ploprem a postupně si můžete vyzkoušet třeba i ten originál, pokud vám to bude vyhovovat. Určitě nějaké výhody mít bude. Já jsem každopádně strašně spokojený tady s těmi a prostě paráda. Tak jo, díky, že jste tohle video dokoukali až sem. Všechny odkazy
krom vlastně těch návazců, takže jenom ty plopry a ten naviják máte v popisku videa a budu se zase na vás těšit u nějakého dalšího videa. Čus.